Takže čuslí, já vás vítám u mého videa. Budeme hrát hru Yu-Gi-Oh! A podíváme se na to, jak se hrajou Stellar Knighti, nebo Tellar Knighti, nebo jim můžete říkat klidně Satellar Knighti, nebo klidně někdo jim říká i Nutellar Knighti, to je bůřt. Ale jdeme na to. Takže, jo, tady si musím dát teda, zvolím si Tellar Knighty, dáme to třeba, to je jedno, třeba prostě nějaký balík, aby to jakože trošku stíhal. Třeba tohle ten. Ukážeme teda si hlavně mechaniky, budu hrát proti botovi, protože teď si fakt nechci vybírat nějakého soupeře na online, takže je to prostě čistě jenom ty mechaniky. Takže vybral jsem si první, proč jsem si vybral první? V těch Tellar Knightech hodně hrajete pasti, hrajete prostě strašně moc pastí, hrajete i spely a ani prostě nechcete, když voláte monstra, tak ani nechcete, aby vás třeba soupeř nějak znegoval třeba to monstrum, nebo ten efekt toho monstra, a proto jsem si vybral jít první. Tak, já teda už vím, co mám za balík, ale řekněme teda, že to nevím. Takže nějaký jakoby normální start. Asi bych z toho jako vybral fakt málo. Asi bych si vybral Unukalhaje, efekt Unukalhaje a dám někoho do hrobu. Proč jsem si vybral Unukalhaje, tak to je proto, protože to má teda největší útok, takže je to takový hodně ofenzivní a hlavně mi dá do hrobu to, co chci. Asi tam budu chtít dát, asi dám Altera. Kdybych měl třeba na ruce Call of the Hunty, tak jako Alter ten je jasný, jo? Nebo ještě Deneb, to jako tam bych váhal, to je zase podle toho, co mám na ruce. A dal jsem tam teď Altera, to je ještě tak jako pro budoucnost. Určitě se tu co prostě můžu, jo, trapy, spely, prostě to, co můžu a předám to protivníkovi. Bora, jo, takže teď ještě, on tam vyvolal teda Boru, předpokládám, že má asi na ruce třeba Kaluta, to teda ještě nevím, ale určitě bude hrát na ty trapy. Takže proto ještě v End Phase, kde ještě nemůže použít ty pasti, dám tady Mystical Space Typhoon a zničím mu jednu z toho. Vyberu si třeba tohle, budu doufat, že to je dobrý. Ikarus je prostě úplně boží, protože Ikarus mohl zahrát jenom hned na ten můj draw, mohl by si obětovat Boru a mohl by mi zničit 2 karty, což je šílený. Takže já teď zahraju Vegu, dám efekt Vegy, hned si vyvolám Alzama. Jasně, Alzam efekt, dám mu ještě 1000 efekt damage. On teď třeba mohl zahrát nějakou past, jako třeba Torrential Tribute, zničil by mi všechny monstra, ale proto tady mám ještě furt ten Trapstan, který by mu to znegatoval. Jenže, já teď tady mám svoje 3 monstra, proto hodím Trivera, přesně Triver je úžasný, boom, a tady máte tu kompozorku a v téhle chvíli já dám Trapstan a můj Triver mi nějak se nevrátí do balíčku a všechno se mu vrátil na ruku, kromě teda ty kompulzorky a kromě mýho Trapstanu. Ovšem, on má teda teď na ruce tu Boru a plus ještě tu trapu. Já teda aktivuji efekt ještě předtím. Dám tam, to je asi jedno teď, co tam dáte, to je burst. Zrovna tu Boru jsem mu dal, rovnou setnu, proč jako ne, jako neměl by se, má se setovat až po boji, ale to už je jako jedno. Mohl jsem v main fázi 2 ještě tam dát Diamonda. Asi jsem to měl udělat. Jak teď vidím, že jsem to asi měl udělat, ale to je úplně jedno. Proč jsem to neudělal, tak je proto, protože ten Triumph efekt se mi strašně líbí, když se zničí, že si vyvolám ještě Tellar Knighta z hrobu. No, a teď je to hustý, protože ona mě útočí a myslí si, že mě ho zabije, jenže já tady ještě furt mám prostě ten backup, prostě furt si to nějak hlídám, mám tady prostě Mirror Force, kterého ho úplně rozbiju. On mi teď tady dá 3 sety, což je jako dost. Musím říct, jako to je hodně, ale já se rozhodnu nevyvolat monstrum, protože prostě zase to je kvůli, buď je to kvůli bottomless trap-hole, nebo je to kvůli torrential tributu, který mě zase zlobil, a já prostě teďka zautočím, anebo kvůli Mirror Force, teď jsem to řekl, a dokonce i Reject Reborn, to bylo dobrý kombo, takže teď mi zničí Trivera a vyvolá si Synchro. Teda vyvolá si, jo, on si vyvolá Synchro a Tunera, a já si aktivuji efekt Trivera, a tudíž on si volá Tunera a končí battle fázi, jo. Takže já si potřebuji vyvolat Altera. V útoku. Efekt Altera. Vyvolám si
Asi Alzama, abych mu dal ještě, jej, no tak to bolí, OK. Furt tam mám Alzama, který mu dá 1000 effect damage. Cože? Jo, takhle. A co ten Reject Reborn nedal? To je zajímavý, no to je jedno. Asi kvůli tomu, že mi právě zničilo to monstrum, tak kvůli tomu se to nějak nedalo. To nevím, nicméně on teď nemá karty, nemá ani na stole, ani v ruce, takže já jakoby bych se úplně vůbec nebál tam prostě nechat toho Alzama takhle, prostě nepotřebuji tam vyvolat toho Unukalhaje. Je v obraně, takže mi prostě nemůže i tak nic udělat. A je vidět, že on si líznul spell nebo trapu, což teda bude hodně zajímavý. Takže Unukalhaj, určitě efekt. Hodím tam Dnep třeba, setuju. Teď bych tam dal, tohle bude mít 3000, já bych tam dal Constellar Omegu. Omega je dobrý, že pokud by tam měl jakož další Mirroru, nebo klidně Bottomlessu, tak mu to je na nic, protože Omega má efekt. OK, tak tohle se nevztahuje úplně na Omegu, vztahuje se to na útok, tudíž tohle by se myslím, že ani ne to, takže to nemusím používat. Prostě vezmu 2400 a to mě ještě jako nezabíjí, jsem v pohodě. A hraje on. Tady Dark Hole, tak to je přesně to, o čem jsem mluvil. Já prostě teď jenom detačnou použiju materiál a je unefektovatelný a tudíž jako dobře, normální člověk by tu Dark Hole nezahrál, protože ví, že bych mu to detačnul. To je jakoby ta nevýhoda těch botů, že prostě on to udělal. Ale i tak v té chvíli on by teda nic nezahrál, já bych jakoby furt byl v karetní výhodě a asi bych ho furt teď v této chvíli zabil, jo? Protože prostě Alter, asi klidně, jako to už je teď boost, jo, prostě už tam mám ten damage, prostě Alterem mu dám ještě, teda Alzamem mu dám ještě 1000 a teď prostě, jo. Vůbec nevadí, tak jsem to trošku posral, to je jedno. Já si s ním budu hrát, teď je to jedno, máme času dost, že? Já jenom tady hledám gák oboje, hodím tam gák oboje a takovýhle vin je ještě víc k nasrání jenom. Takže efekt za 800 do faceu effect damage. Nechám ho ještě hrát. Uvidíme, co myslí Shura. No, tak to mi je boost, protože mám Solemn Warning. Za 2000 mu řeknu nazdar. A tohle to už je asi jakože čistý win, kdy teda já aktivuju efekt Gaya a dám mu 800 efekt damage a to je všechno. Tak, to jsme viděli jednu hru. A myslím, že klidně se můžeme pustit ještě na další, aspoň ještě na jednu. Nevím, jestli bych asi mohl vyměnit klidně balíky. Můžeme tam dát, no zase ne něco, co je úplně nějak jako těžký. Tak to zkusím dát ty od Ice Magiciany. Tak jdeme na to. Zase to je bot, jo, prostě. Zase vyberu si jít první, i když jako mám jenom 5 karet, což ano, je horší, ale to, že tady mám to Solemn Warning, to tady bude úplně úžasný. A hlavně já vyvolám Alzama, protože jako nic jiného se mi nehodí. A tady prostě setnu to, co mám a nechám ho hrát, že jo. Tady ten efekt Valera by se mohl hodit, kdyby tady hodil Jokera. Dobře, tak nemá. Tak aktivuje efekt jenom od Ice a vzal si toho 8čkovýho scale. Jo, dobře, takže já to rovnou setnu. A prostě útok. Dobrý, tak jo, tak asi může hrát. Jo, tu kompulzorku, OK, tak to se na tom ještě pojde. Jasně, jasně. Dal si to na ruku. Jo, ale prostě v té chvíli, kdy on pendulumne, tak ten má neuvěřitelný štěstí. Prostě, že se trefil zrovna do toho Solemn Warningu. To jako bylo štěstí. No, nevadí. Štěstí existuje i tak. Bože, tak ten byl krásný. Dnep. Efekt Dnep. Asi budu chtít... Že by Altera? Jo, já budu chtít asi Altera, že?
Já budu chtít Altera. A teď jenom nevím, jestli budeme hrát jako trošku, když já mu to zničím tím Raigeky, tak vlastně on se to dá do extra decku a to se mi moc nelíbí, protože on se to příštím kole vyvolá. Já bych mohl ksiznout ze dvou. Mohl bych tam třeba hodit Kastla a zamíchat mu toho Otaize. Já se trošku bojím, co má v těch setách. Takže tam může mít třeba něco, co negituje efekt a to by jako fakt hodně bylo špatný, jo, jako v té chvíli. To jako je špatný, no. Já vůbec nevím. Call of the... No ale jako asi mi nejlepší, jako asi mi přijde ten Call of the Hunted. Nebo ne, no. Tak on to řekl za mě. Takže Call of the Hunted prej nechtěl. No asi jako to Regeky teď dám. Abych prostě vůbec útočil. Tak aspoň těch 1500. I když jako... Teď já už nemůžu nic vyvolat. Ten efekt Wailer, ten si musí prostě počkat na správnou chvíli. A on teď teda... Jo, vzal si od Ice na ruku. OK. Pendulum. Od Ice. Tahle blbost. Tahle blbost. Jo, a zase útočí. Jo. OK, tak mám 2900. No. No, uvidíme. Efekt Altera. Chci denep. Ty vole. Jo, i to se jako stává často, vždycky skoro. Takže zase chceme Altera. Určitě. Sednu tam tu Mirror Forceu. Ukážu mu, že taky mám nějaký trapy a ne jenom on, jo. Já mám prostě taky něco. Taky mu ukážu, že můžu zničit monstra. To si dělá srandu, už ne země. Tak jo. Jedeme dál. Cože? Tak tohle blbý. Jo, takže v této chvíli jsme asi jako prohráli. Protože jako Light Episody Mirrora je strašný counter na Saturnity, jelikož to negatuje efekt Light Monster a všichni Saturnity jsou light, jak můžete vidět tady. Takže jako teď bych tam mohl jako jenom setovat. A setovat. Do té chvíle, dokud mi třeba nepřijde MSTčko, tedy Mystical Space Typhoon, který by mu to prostě zničil. Já mám potřebu zničit tu Light Episody Mirroru. No, a jako nepřichází to, že jo? I když já bych mohl na frajera vyvolat Arku, co? Nebo no Castle se mi nechce moc jako vyvolat, když to by taky šlo. Castle byl taky dobrý. No, jako co si jako ztratím, no. Efekt na sebe aktivoval. Call of the Hunted, dáme tam klidně další. No, zatím to vypadá dobře. Zatím to vypadá dost dobře. Zatím to vypadá mega dobře. Jako lidi mich tam, no, ten Rangomet je úplně na nic, to asi jako nechcete. Ale takže buď jako Arka, nebo Castle. Jenže ten Castle, ten je takovej, že on ho zamíchá do deku. A jako nic, že jo. Když to ta Arka, ta si ho vezme. A plus ještě potom nebude zničená. Že efekt, projde efekt. Protože efekt projde, efekt prošel. No tak v této chvíli je to krásný comeback. A teď mi ta Light Imprisoned Mirror ani nevadí, protože Arka je vodní. Tudíž to kolko, tohleto Call of the Hunted mě tady zachránilo. Musím říct, že hodně. Trapstone se bude výborně hodit, až budu chtít jako fakt aktivovat efekt nějakého toho Light Monstera. A prostě to za to. Tady teď blbý to, že já teď potřebuji nějaký dobrý monstrum. Protože on tady prostě může furt pendulumovat. No nebo mi může ještě ničit ten Trapstone. Jako třeba teď. Tak já to můžu aktivovat, no jako co s tím jako mám dělat. No. Je, úžasný. Jako no to je dobrý, no.
Máme ten týpek, že míčí. Tak, Xiaomi Sirius, to je krásný 16 do útoku. Když si to otočím 1600 a projde, tak pak můžu 200 direct, že jo? Budeme dobrý? Budeme věřit? Věřili jsme správně. Direct. A tady jsme viděli, že jsem vyhrál i prostě tak, že mi znegitovali efekty mých Satellite. To bude pro tohleto video všechno. Děkuju moc za shlídnutí. Pokud máte ještě nějaké otázky, ptejte se dole v komentářích. A jako neříkám, že jsem úplně nějak skvělej v těch Telednightech, jsem prostě jenom normální hráč Yu-Gi-Oh, takže určitě nejsem nějaký profesionál, neříďte se mýma radama jako úplně doslova, nejlepší je, když si budete vymýšlet svoje vlastní strategie, ale já už mám prostě nějaké zkušenosti, chtěl jsem jenom prostě vysvětlit, co a jak je nejlepší, nebo podle mě nejlepší, a to vše. Takže děkuju a zase někdy zdar.